Takže čau lidi, já vás zdravím u nového videa. Dneska tady máme hru Grand Theft Auto Vice City a já bych tady neprožoval a můžeme ji hrát. Minule jsme skončili u Vice City, jsme byli s Lencem a jak to říct, no prostě jsme stříleli na lodě s Kubáncem, na Kubánce. Jo, ale teď budeme dělat si pro Cortese. Jo, počkej, ne, to je tady ta mise. To bude, pak budeme dělat mise to, jako musíme zachránit to Lence, no. To je docela jako hardcore. Udělal jsem ji, jo, ale teď uděláme mise pro Cortese, která se mi fakt jako celá líbí. To je asi jedna z nejlepších přestřelek, která tam je, která tady i tak je. No, tady je Cortés. Počkat. Co, počkej. Já nikam nejdřív mám dojet, jo, aha. A to si musíme vzít ale čítah. Nebo tohle zase něco jiného? Ne, to ještě není asi ta mise, ne. Nebude skoro, no to není ona. Nebo jako je, počkat, tohle není možný. Nebo je to ta mise, já teď, ne, tohle není ona. Tak až pak bude mise to, kde půjdeme s Cortese vystřílit, jak tam budou ty agenti. Tak. Drift. Tak už je do kousek zase. To je, ale počkat, tohle to by si nějak nepamatuju. Nebyl jsem divnej? Jo, to je tady ta mise. Já máme ukrasen tank. Kde jsme se hledali to brdění. Čus. Já si dopustím. Počkej, tak co s tím je? Já tady nejdřív si musíme dávat ten level, jasný. No a ty nás jako zabijou. Je to, že nás přijeli. Jo, ale nechápu v téhle hře, jak prostě takhle ti můžou rychle zmizet HPčka, jako když tě jdou jenom přejede. Jo, to, když tě přejede do San Andreasku, tak to se ti bude tak, ani ne, tak čtvrtka. A tady ti to ubere tak do 5 vteřin celý zdraví. To jako docela by to divný, no, ale to je jedno. Toto roky zase štěká. Fakt otravný. Tak. To prčic. Tak zase teď to přejedeme. Nebo krát tank, což je jako docela divný, že jdeme krát tank. Prostě, krát tak znovu to čau, prostě pojďme krát tank. Tady máš vestu a to je všechno. Prostě tohle si prostě představuju. Tak, kde je ten tank? Ty, tady je docela daleko. Tady ještě předtím. Tak pojďme tady hned udělat. Jaký ten chaos pro ně. A jak to, že tady máme nekonečno Krugera. To se mi teda nikdy nestalo. A zase, jo, si tohle se stane. Ještě mě zabásnou. No, ještě teď mě zabiju, teď mě zabiju. No jasný. Prostě, to je tak vadný. Že to není ani možný. Já se ozvu, až budu zase u toho tanku. Tak lidi, už jsem získal tank. Proto je to nějaká bomba.
Teda si musíme jezdit co nejvíc pomalu, nebo já nevím. Ale asi nesmí se to hlavně detonovat. To asi, asi nejdůležitější. No počkej, jak je to ještě daleko? No. Jo, pro mě to lidi, mamka mi chtěla, že co oznámila. Kolik jeho kámo, tak nevím, jestli to teda stihnu vydat, ale... No, měl by se to stihnout, ale prosím, jo, to je kousek dobrý. Je to daleko, aby se to nedetonovalo. Nedetonovalo. Prosím, teď už to dáme. Pojď. Tak, dobrý a... Když je to kaplý, že tady dostanu jen tisícovku, nebo ani to ne, tak jako to mě zabije. Tohle mě urazí, protože tady to mě úplně urazí. Jo, ale docela by ti hodí, protože mám jako nekonečno toho krukra. Toho dvojku, to už je lepší. Se ho nebude náhodou volat Cortis. Čus, což vás takhle budu dát střílet. Je zase, tak já se zabiju. Tak lidi, já to asi dotočím příště, teď asi vidím, že to nemám nějak chuť. Už jsem vydal jedno video, tak snad vám to. Max Payne nevyšel dneska, bohužel, ale tak video ukončíme. Takže pro tady to video by to bylo všechno, tak to like, odběr a čus.